Protože se báli, že ty hlasy agrární strany na venkově převálčují tu budoucí politiku, tak ji zakázali, Berana zavraždili. A tohle si nikdo nechce přiznat, proto není možné ani agrární stranu obnovit dneska. Protože by se museli přiznat k tomu, že zavraždili vůdce velké většiny národa ve 47. roce. A to je ta tragédie, kterou my mladí, uvozovky dole, uvozovky nahoře, promiňte. My mladí jsme nemohli vědět. Mě už bolí buka. Nesměli vědět. My nesměli. Takže tyhle mladí to mohou svobodně vědět. Nám to neřekli a my se to dozvídáme až v tomhle věku, teď jsme se dožili. A je to pro mě katastrofální poznání. Ale naštěstí jsem se dožil. Takže proto vám nesmírně fandím a proto vám říkám, běžte tou cestou, protože jste první nějaký dýmeček, ohýnek, plamínek, jiskřička, kterou zapálíte ten ohně. Pajolíři jsme. To já nevím, jste skauti. Pajolíři. Vlastenci. Ale jsme všichni vlastenci. Promiňte mi, že jsem to chtěl říct, ale ne, to je to pro mě katastrofální poznání, ke kterému jsem dospěl dnes.